Nikolaj. Nekřič, jo, potom. Bude prach, vole. No. Levá tři. Tak jeď, hele, a dej mu. Levá tři, 40. A bude pravá pět kouče, pak kouká 200. A pravá dva, máš to levá jedna, 40. A bude levá jedna, kouče, 400.
mi záda jako kráva. Jsem zvědavý. Ani ne. Ale to dopadlo, jak to dopadlo, svezli jsme se, to je hlavní.